pojďte, šejník, nevěsta, jdeme. Chyťte ho za ruku a pojďte. No. Tak jedna pro vás, sluníčko, jedna pro vás. Hodně štěstí, hodně lásky. Ať to všechno skvětá nadále a do toho ráje, ať to stále pokračuje, jo? Na vaši zdraví. Normálně to nedělám, ale tady jsem se dneska rozhodl, že prostě ty tady šel rozdíl. Jo? Však to, vy nevíte, jak se to dělá? Vy pověříte jednu toho mladého. No já nejsem mladý přece. Pověřuju tě. Pověřuju tě. Jeden a jo, a dostal lopátku. Já to dám Darie. Tak, hezky mě to zameďte.